díky spolupráci vlastně HC Sparta Praha a AC Sparta Praha fotbalu tady vytvořila akce pro děti ze 3. a ze 4. třídy, kdy si děti měly možnost vyzkoušet si trénink tady na ledě. Je to především o hrách, různý soutěže, závody, honičky a je vidět na dětech, že je to hodně baví. A takhle podobná akce se bude konat i potom na fotbalové Spartě, takže zase děti od nás hokej si vyzkoušej, jaký je to pracovat s míčem a jaký je to vlastně na trávě a nejenom tady na tom ledě. Pokusili jsme se udělat takovou sportovní výměnu s tím, že bychom se vyzkoušeli my jako fotbalisti, jaký to je být na hokejovém tréninku a rádi bychom to v létě potom vrátili klukům z hokeje, aby si zkusili zase, jaký je fotbalový trénink, kdy jsme právě chtěli tady tuto spolupráci prohloubit tímhletím projektem, kdyby jsme si vlastně střídali tréninky, případně do budoucna spolu domluvili nějaký další akce, kde bychom se mohli společně prezentovat jako jednotná Sparta.